ty máš speed, oh. Cože? Ty vole, máš ten samej sword, hej, já si říkám, že mám superový sword a běž do hajzlu, hej. Co? Look at this! Dělaj se mě prdel. Look at this, boom! Čus, já jsem další videjka a dneska tady máme další videjko z Lucky Blocku společně s Portym. Čus! A dneska tady máme takovýhle zvláštní nový Lucky Blocky, který se jmenují Fortune Lucky Blocky, teda my jsme si to přeložili, prej to něco o štěstí, takže doufáme, že budeme mít dneska pořádný štěstí na tyhle ty Lucky Blocky, protože tady je spousta věcí, co tady tyhle ty Lucky Blocky zase přidávají, mají to, budou tam i bazooky by the way, jo, takže oh. Bude to hodně dneska vybuchující, věřím v to. Nicméně, chceš růžovou nebo chceš černou? Černou. No. Je mi to jasný, ale černá tam není, ta modrá. Ježíš! No, nevadí. Ok, dobrý, nemusím to vrhnout, portneme se tam. Takhle vidíš, máme tady dneska dvě patra ještě nad sebou, takže to bude celkem dost, nicméně jo, tohle to taky není růžová, to je fialová, jen tak by the way, jsem si chtěl rapnout. Sakra, doufal, že si to nevšimne, nicméně, jdeme se do toho vrnout, pokud tady bude například 1000 lajků jako vždycky, u každých lajků, pokud bude tu pecka, budu moc rád a samozřejmě jdeme se do toho vrnout, když tak na podpadu odkaz dole popisu a jdeme to. Jdeme to, yes. Kupeme. Mám lopatu. Kámo, co to, kámo, jak je obří? Čím má sebe? Čím jak máš obří lopatu, kámo? WTF, já mám nějaký kalhoty. Jinak by the way, nedávej si to na sebe rovnou, protože je to takový naprd, protože potom třeba ti ještě jestli něco spavne, tak jako bys si to nezničíš, jo? Jo, to je pravda, ty jsi chytrý kluk. Kámo, a čím mám je? Co to je, kámo? Já mám jenom, co to je, to je šíp? To je Lukáš, Lukáš šíp, kámo! Tak to máš docela dobrý, jo? Čkej. Tak to je dobrý, mám to tří víc šípů najednou, pecka. Aha, tak počkej, já si musím bodnout na tebe, já musím ti ukázat, co mám já. Ne! Haha! Já si stranu, kámo, ne... Jau, tak seš dement! Pohoda. Ej, počkej, možná bychom si měli dát asi spam pointy, co? Počkej, ty si tady má spam point. Dám si. Spaven point, protože bude to lepší, aby jsme to... se nespavnuli vždycky nikde jinde, hej, co to zase je? Ultrasonic helmet, kámo. Pojď sem. Počkej, tady to musím... To se ti bude líbit. Tady to musím vyházet, protože to je úplně špatný. Wow. To se ti bude, kámo, líbit. To mám taky. Jo? Budem tady běhat jako kokosy? No já to nechci brát kvůli tomu, že se mi to zničí, jak se říká. No, počkej, já to napsáno... Ale ne, on je to napsáno, že unbreakable, takže se nezničí, by the way. Ajajaj, co to mám? Co to je? Co to je? Co to mám? Ne. Ne. Co to bylo? Když mi zabil magii, vtf. Hej, počkej, proč je to tak silný? Nevím, ale jsem šťastný. Jdeme. Proč jsi šťastný? To nemáš být. Mám ti pomoct zničit Lucky Blocky? Co to? To je zde, počkej, co? Takhle, latí ti to ke skinu. Já jsem zrovna chtěl říct, že to má stejný barvy, jako mám já. Že nice. Okej. Mám počkat, nebo mám je to už? Kámo. Jak chceš, hej? Jak chceš, má v pohodě, dám se tady spam point, když tak tam na té polovině, protože přece jenom, aby jsme to nezhebli, když tak, ale koukám, že se tady s tím nespavnují žádný monstra, což je celkem dobře, hej. To super. To je hodně dobrý, protože nejsme vždycky rádi, když se spavnují nějaký monstra. Co je sakra tohleto? WTF? Mám další bazuku. Proč já nemám furt žádnou bazuku, hej? Jak mám poznat, která bazuka je lepší? Jo, aha, protože tohle to je, tohle to je, proof, bazooka a tohle to je speak, nevím co to je, nechám, to je jedno, speaking bazooka to asi nebude. Ty máš speak, cože? Ty vole, máš ten samej sword, hej, já si říkám, že mám superový sword a běž do hajzlu, hej. Co? Look at this! Dělaj se mě prdel. Look at this, boom! Hej lol, mě to rozházelo věci v inventáři, jak jsem umřel. Naštěstí vyhustal. Hej, co to mám, kámo? Solární, co to je? Co máš solárního? Solární panely tam? Nevím, mám něco na hlavě. Vypadám jak král. Jak král? Počkej, jo. Já mám, myslím, že mám něco podobného tomuhle, nevím. A what? Počkej, sváď to zkusíme na portym, jo? Ne! Mám další meč, by the way. Jsem doufal, jako že třeba... Počkej. Kámo, já jsem... Proč jsi tam? Protože jsem tam střelil bazuku. Kámo, kdyby se trefil teďko... Hyperford lítám!
Já mám furt, už nemám levitaci. Já si říkám, já jsem si nedal ten podělaný spam point do hajzlu. Jaj, to zamrzí. Hej, co to je za bodky? Ukáž, robotky. Hej, ono to je všechno nezničitelný. Ono to je všechno nezničitelný. Všechno jo, takže aspoň můžeme jenom v tom už to jako bojovat. Ale docela je zajímavý, že to nespavnuje skoro žádný monstra, což je to teda škoda. Hej kámo, dělám ti něco, co ti bude mega slušet, konečně. To se tomu... Jak konečně? Ne, jakože to se úplně bude hodit ke tvýmu skinu, budeš vypadat mega dobře, když ti to dá. Budeš vypadat mega dobře, kámo, s tím. Konečně budeš mít vole hezký skin. Ty máš taky jeďko s tím. Děláš si srandu? Nedělám, myslím to smrtelně vážně. Děláš si srandu, že si mám vzít na sebe tvoji hlavu? No, why kámo, čuš na ten cancer. Ukáž. Jsi nádherný, už takhle z dálky se mi líbí. Ještě vole, počkej, abys neřek. Dáš mi svoji hlavu, nebo? Ne. No, hej, co znamená tohleto, nebo k čemu to je, tyhle ty fortune věci? Jaký věci, ukaž to. Fortunia chestplate a Fortunia helmet, podle mě to máš taky určitě tu helmu aspoň. Ne, ani jednu z těch věcí nemám, ale děkuju, tak ahoj. Pojď mi to. Hej, give me this! Co s tou bazukou tady, hej? Nice. What? Diamond? Ano. Oh! Kdo, dobře jsem se trefil, nice. Aha, tak počkej. Co to je, k čemu to je? What? Máme si zabít, tak potom nedělej hovadiny. Co já? Já tady nic nedělám. Já jsem po tobě střelil bazukou, to jsem vám poznal. Oh, ano, přesně tak. Dobře. OK. Dobrý. Co má? Průvůc? Je, hele, tady se vidíme přes sklo, když tak. Já už jdu dál. Vidíme se přes sklo, říkáš. Hej, co to je? Zase další chestplate. Tady máme pak nějaký nový nožíky vtf. Docela dost toho, jakože přidávají ty bloky, takže já jsem docela rád, hej. Ale tady se dám spam point taky. Já mám flank potion. Flank potion. A nějaký boty, které mi přidávají. Lítání mám. Máš, dobré. Můžeš lítat jako normálně, nebo jako jen tak, jak chceš. Oh no. Co to mám za mečík? Co máš? To můžu vyhodit, to nepotřebuju. Máš nějakou... Proč mám ten samej najednou? Mám ti plesknout, protože... protože vybereš moje věci. Flying to sword, kámo. Tohle to rovnou vyházím. Mám tady tu věcičku. Co? Jsi umřel? Ne, já jsem skočil mimo mapu, ale můžu skočit zpátky naštěstí. Au, do prdele, nemůžu. Diamond věci fakt nepotřebuju. Ne, asi. Prostě jaký to... no, ne, já mám prostě... Nubovský, hej. Ne, já se nemůžu dostat nahoru, ty... To je dobře, protože já aspoň budu první na konci. A co o tom... Nice. A co, o čem to je, když budeš první na konci? No, tak víš, jakože jo, vyhrál jsem, ale pak nakonec jsem... Jo, dobře, tak já jdu už, čau. Ne, co, ne! Co? What the, co? Proč jsi to udělal? Já jsem nic neudělal, kámo. To udělal samo. Jako fakt? Já jsem jenom otevřel blok. Jo, aha. Takže okay. Takhle to funguje na tomhletom zkaženém světě. Kde, jak se mám dostat teď dovnitř, co to je? Kam dovnitř? Tady dovnitř, jaha. dobře, to už mám. Kudy, co to je tady? Tak dobrý, jsem tady, akorát tady měl být někde tlačítko, hej, ne? Asi tady na tomhletom bloku, tak ho tam dej, když tak. Asi jo, asi budu muset, počkej, tak to tam hodíme, hej. Jedničkou, na to pohodu. Bouchlo to jenom jedno a zrovna na tom nejvíc nevhodném místě. Nice, hodím to tam. Wow! Ukaž. Už je portal do té arénky hezky. Takže počkej, vybav se co nejlíp, jo? Všechno, co tady máš, i když já teda osobně vůbec jako nevím, co si mám na sebe vzít, protože... Taky nevím, já si vezmu to, co mi moje intuice říká. Jo, takže Fortunia helmet, jasný. Ne, to si brát nebudu, tu hodím tady hezky do toho. To je to, taky hodím do toho, lopatu taky hodím do toho. Všechno, co má otrzník, tak sobě házím do toho. Okej, okay, tak to je daleko lepší. A proč jako, že to má otazník nebo co? No ten, že jo, ta helma jakoby. No tak počkej, tak točku jsem fakt zvědavý, jestli se zabijem to, co mám na sobě. Počkej, dáš možná lepší věc než já, protože já jsem polovinu toho vyházel do koše, nebo jako jsem. Já to aspoň zkouším, protože jako fakt vůbec jako momentálně nevím, co a jak bych mohl, no to si fakt jako nechám tohle. Tohoto teda taky nechci, ty kráso. Hele, já jsem asi připravený. Sorry, tady mám takových věcí, ještě tady mám dokonce i Fortune a Lucky Potion. WTF? Co to je? Dobře, můžem? Jaha, počkej, z toho mi vyhazujou se věci. Oh, novej meč, hej, co to je? OK. Můžem? Asi jo.
Ale jo, jo, já si myslím, že asi jo, protože vezmu si ten meč, nádhera. A jo. Počkej, jenom testu ještě jakoby, co bude lepší, jaký já, kalhoty. Dobrý, hotovo, já jsem už, jako, já jsem všechno vyřešil už. Dobrý, tak já tady mám pro tebe i překvápku, jestli chceš. Jaký? Žádný. Dobrý, tak jdeme. Ale nemám žádnou bazuku, to je špatný. Tak jo, já mám dvě. Se... No. No? Já úplně vidím, že mě hned tím zabiješ. Ale dobrý, jak jdeme na to. Co? Jde na to, pojď, no. Daj, pojď na to chlapečku. Ty jsi mě zastavil? Haha. Lul. Co nečekal to? Ubírá ti to něco aspoň? Ne. Vůbec? Ne. A tohle? Ne. What? A tobě? Ne. WTF? Zemři. A už se můžu hejbat. Jo. No tak pojď. Ne na dlouho. What? Aha no. Ty jsi, já se taky nemůžu hejbat. Ty jsi mě zase zastavil, hej, nějak jsi se měl legraci. Počkej, já si vezmu něco jiného, počkej. Au, au. To si děláš, hej, prosím, čím jsi mě zabil? Hůlkou. Tou svojí holí? Magicem. Počkej, touhletou, myslíš? Tímhle? Pust to. Jo, přesně tím. Vážíte... A já jsem ti zabil první. A jo, jako zabil, no. Ale vážíte teda hůlka jako na jeden hit, prostě. No jako zdá se to, hele, kolik máš životů, bo to vem, tak. No teďko mám jako... Normálně jenom jeden slot. A ty jsi měl předtím víc slotů? No, když mám ten meč, tak mám 2,5. Jo, já mám 1, 2, 3, 4... 4,5 slotů. WTF, to máš z čeho? Tady máš jablko. Já mám taky nějaký, počkej, já jsem si ho nevzal ani. To vem, čum. Aha! Dobrý jo, tak to mi to jako docela dost přidává, to si jak jsi měl legraci, tak já. Ale mě, ty si by se stejně neubral ani půlku srdíčka, jak jsi mě šil těma věcma, takže to je ticho. Jedno. Hej, počkej, zkus to ještě teďko, zkus zemlít, kolik mi to schválně ubere. Všechno podle mě, to je nějaký instant, to je nějaký instant prostě, to je něco fakt jako special. To je, no, to je fakt instant, no. To je special, ty jsi základní jak deska. Já... Jo, na pohodu, když koukám, že to mi stačí normálně jen takhle klikat a ty tím pádem jakoby hned to vyhazuješ. To je zajímavý. Zajímavá, jo, aha, dobrá hůlka. My jste jo, základní pecka. Jak desky. Přesně tak. OK lidi, takže já myslím, že pro ty lucky bloky to bude asi všechno. Musím říct, že teda jsou až moc OP, teda že některé věci vám neubírají skoro nic a některé věci vám ubírají, no, automaticky všechny hápka. Je to teda opravdu takový nevyvážený. Hele, zkus mě bouchnout tímhletím. Počkej, já myslím, že mám ten samej. Ukáž? To jo, zkus to. Málo co? Pojď, mať do mě. Vůbec nic to neubírá. Zkus mě. Taky nic. Prostě některý meče vám neubírají vůbec nic, některý vám ubírají zase dost. Co tohle? Vat, kde seš? Já jsem se portnul! Vat? Je to portlo! Co? Já jsem tady, učkej, wait. Ukaž. Proč to portuje? To je dobrý meč. To ne, ještě mi to přehází všechny věci, to je fakt špatný, kámo. Tím jsi mi minule zabil, ty dělej, zkus to na, zkus mě ty tím jakoby bouchnout, jestli mi to portne. Tady máš ten meč, tamhle ho máš. Kaš, to je, ten mám? Tak dělej, zkus to. A proč to zase portlo mě? Jau, mě to obrátilo ovládání úplně. Okej, okay, nice. Já musím jíši úplně naopak, what? Co to, f? What? Já, jsi... kde to jsem? Užij si to. Okej, okay, já se portnu na tebe. Ale OK, lidi, já myslím, že pro toto video bude krásně začít, doufám, že se vám video líbilo, pokud to like a my se ještě uvidíme u nějakých dalších lucky bloků někdy příště, zase nějaký vytáhnu, nějaký úplně totálně nový. Tak se mějte zatím, čus! Jo, povedlo se mi tě zabít, čau!